Ahoj, moje jméno je Katka Jandlová a ano, natáčím z koupelny. Ideální podmínky se nekonaly, takže jsem se rozhodla vzít za vděk i těmi neideálními. Tohle musím vzít na první čistou, protože neumím stříhat. Ale proč s váma dneska vůbec chci mluvit? Já už nějaký pátek natáčím videa na Facebook, do své skupiny a na svoji stránku, na kterou vám dám odkaz do komentáře nebo do popisu, nebo jak to tady na YouTube funguje. Ale chci právě, nevím říct, jestli expandovat, protože účet tady mám už hodně dlouho, ale chci sdílet se širším publikem a chci sdílet nový a možná trochu jiný věci, než sdílím na Facebooku. A konkrétně to bude síla mysli, síla myšlenky, síla slova a zamyšlení se nad tím, proč vlastně, když to tak hezky funguje, tak proč to lidi nepoužívají, proč to nepoužíváte. Když to znáte, tak to, když to máš, tak to ukaž. Tohle to se konkrétně bude týkat vlastně toho, že člověk, když se rozhodne si něco přát, tak se mu to splní. A je to vlastně tohle to uvědomění je jako udělat si řidičák a neřídit auto. Takže v momentě, kdy tohle víte, tak nic nebrání v cestě k vašemu snu. A to je podle mě hrozně boží. A já vím, že dělám sami, ale prostě si teď nemůžu pomoct. Ale určitě doufám, že příště to bude lepší. Ale abych dneska jen tak jako nemluvila planě do větru, tak bych vám chtěla říct, že že bych se strašně stydím a vůbec nevím, co povídám. A pokaždý, když já udělám ale M, tak se napijte. Můžete si z toho udělat chlastací hru. Doporučím vám knížku Zákon rezonance od Pierra Franka a od něj ještě Jak si správně přát. A je to... Tohle byl první člověk, který mě na tuhle cestu přivedl a udělal to už před... No to snad ani nemůžu říct, jo. 10 let to ještě, možná už je to víc než 10 let. A já si od té doby plním svá malá přání, protože mě nikdy nenapadlo splnit si ty velký, protože jsem si myslela, že velký přání nejsou pro mě, ale to není vůbec žádná pravda, velký přání je tu pro každýho, každý může mít velký přání, ale já doporučuji i tak začít právě těma malejma, protože na těch si můžete ověřit a vyzkoušet, že to funguje a jak to funguje a hlavně věřit tomu, že to funguje, protože já třeba vím, že to funguje. A ještě než jsme tady měli tuhletu omezující situaci, tak jsem jezdila pravidelně pracovat do kavárny, ze které jsem psala články na svůj blog. A vždycky jsem jela a přála jsem si dobrý parkovací místo. A u nás ve městě to není s parkováním tak úplně snadný. Takže jsem měla nacvičený takový okruh jako doprava přes parkoviště, tam to zkontrolovat, doleva k parkovišti, tam to zkontrolovat a pak prostě při nejhorším ještě taková jako třetí možnost. A takhle jsem to vzala přes to pravý parkoviště, furt jsem si říkala, mám dobré parkovací místo a v tom pravém parkovišti žádný místo nebylo. Tak jsem to vzala na to druhý parkoviště doleva, který ale je k té kavárně úplně nejblíž. A když jsem tam zajela tím autem, tak přímo před vchodem do kavárny bylo volné parkovací místo. A já jsem z toho byla tak vykolejená, že tamto místo je, že jsem jela dál. Normálně se mi to přání splnilo a já jsem byla tak překvapená, že jsem jela dál. Takže i když tuhle techniku znáte bůh ví jak dlouho, tak stejně vás někdy může překvapit, že a jak dobře to funguje. Takže bych vám teďka ještě řekla takový ty pravidla toho správného přání a můžete začít sledovat, jak vám to funguje. Takže nejdůležitější, mě už bolí ruka, pardon, nejdůležitější je
přát si v přítomném čase. A tak, jako by jsme tu věc už měli. Takže mám skvělé parkovací místo. A zkuste si to úplně nacítit. Představte si, jak se cítíte, že máte to skvělé parkovací místo. Prostě zaparkujete tam přímo před vchodem. Je to úplně boží. Nemusíte se vláčet s taškama. Pořád na to auto vidíte, třeba máte jistotu, že vám ho nikdo neukradne. Když máte strach, že jste ho nezamknuli, tak můžete jako ze sedačky to zkusit zamknout. A to by bylo teda přát si v přítomném čase, jako by jsme to už měli. A důležitý je, tím svým přáním nikoho cizího, jinýho, ostatního neomezovat. Takže kdybyste si náhodou chtěli přát geniálního, nebo ne geniálního, ideálního partnera, tak si nesmíte si přát toho konkrétního pištu Hufnágla, ale přát si někoho ideálního pro mě, toho nejlepšího pro mě. Tak, to myslím, že jsem řekla snad ty tři nejdůležitější věci. A než já se dostanu k dalšímu videu, což doufám, že bude, že už třeba nebude skoupilný, tak můžete zkoušet, jak vám to funguje, a když se mi do komentářů podělíte o to, jak vám to funguje, nebo třeba nefunguje, tak můžeme příště zkusit něco většího, jinýho, nebo znova to parkovací místo. Tak a to už by snad pro dnešek mohlo stačit. Těším se na vás příště a děkuju, že jste se dodívali až do konce. Mějte se hezky. Ahoj.